Běžím. Už to vidím. Krásný večer, milí posluchači. Jak zhodnotit uplynulý rok a získat pro sebe nejvíc? To je téma našeho 9. online show vysílání, kterého se účastní Pavel Říha. Ahoj, zdravím všechny. Který je mentorem a zároveň tvůrcem klubu Pacient na svou existenci, v současné době dokonce i autorem knížky Z nuly na milion, Hanka Trnčáková, která je autorkou Svobody v pořádku a v současné době taky mentorkou klubu Pacient na svou existenci. Ahoj, Hani. Krásný večer všem. A specialista na software a systémy Míla Látal, taky mentor klubu Pacient na svou existenci. Krásný večer všem. Přátelé, dnešní téma je, jak si zhodnotit uplynulý rok a získat pro sebe z něj co nejvíc. Jak vy sami hodnotíte svoje roky, nebo třeba i každý týden, jestli děláte nějakou sebereflexi? Začneme třeba Pavlem. Mm-hmm. Super, děkuji za otázku. Pojďme se ještě zeptat lidí, jestli nás vidějí a slyšejí, protože já tady, jak to mám na mobilu, tak se mi tam zatím něco točí a sám nás nevidím, takže se zeptám, jestli jsme vidět a slyšet, napište nám, pokud jsme. A jinak, jak hodnotím sám sebe, nebo jak mi to pomáhá v podnikání? Pomáhá mi to samozřejmě obrovským způsobem. A chtěl bych k tomu vyzvat, takhle na konci roku určitě udělat si takový drobný zhodnocení. Jednoduše proto, že si můžeme uvědomit, co fungovalo a co nefungovalo. Ono to zní strašně primitivně, strašně jednoduše, až nás to svádí k tomu to vůbec neudělat, protože to jako víme. Ale já mám obrovské zkušenosti s tím, že když se ohlídnu zpátky a udělal jsem to kolikrát, když se mi třeba nedařilo tak, jak bych úplně chtěl, když mi čísla šly dolů nebo něco takového. Ohlídl jsem se zpátky a koukl jsem se, co fungovalo a co nefungovalo. A kdy, jaký věci mi fungovaly nejlíp. A ty jsem vlastně zopakoval. Ty jsem dělal častěji, ty jsem dělal víc. A naopak ty věci, které mi jako moc nefungovaly, jsem dělal méně. Takže je to výzva, kterou tady teďka dávám. Vysloveně se kouknout na sebereflexy k vám a k vašemu podnikání prostřednictvím čísel. Kouknout se, jaký projekty jste dělali v minulém roce a co vám přinesli. Jaký projekt byl úspěšný, jaký projekt nebyl úspěšný, protože to bude skvělý odrazový můstek do toho, co dělat příští rok, protože ty úspěšný můžete jenom zopakovat, můžete to prostě uchopit, ještě třeba trošku vylepšit a stavět na tom. To je extrémně důležitá věc v podnikání. Stavět na tom, co v minulosti fungovalo. Děkuji moc, Pavle. Hani, Pavel zmiňoval čísla, že ho zajímá, co zajímá tebe v tom podnikání nebo případně i v životě jako takovém. Na základě čeho ty si dáváš sebe reflexi? Tak já Pavla hezky doplním, protože to vidím krásně, jak to ta jako mužská fokusovaná energie, když jsem byla na manažerské pozici a ředitelské, tak to bylo přesně tak jako první, co mě zajímalo. Ale taky vlastně jak teďkom se uvolňuju i víc do tvůrčí energie a hlavně jsem žena jako ředitelka, manažerka, tak vždycky mě zajímal pocit. A ten pro mě byl dokonce důležitější než výsledky. Takže já, když hodnotím cokoliv, tak jako první se zeptám, jak se cítím. A ten pocit mi vlastně okamžitě dává zpětnou vazbu, jestli jsem někde dobře, anebo jestli prostě je něco, co bych měla změnit. Protože pro mě pocit je vlastně kompas, který mi pak určuje, kam mám jít. A souhlasím naprosto s Pavlem, že výsledky jsou důležité, vědět i svoje čísla, ale zároveň tam cítím, že je důležitá mezi tím ta rovnováha. Že úplně nelpět na tom, že jsem si dala nějaký prostě cíl a z nějakého důvodu mi to nejde. Protože prostě nevidím, jaké výzvy tam uvnitř sebe mám, jaké bolesti, jaké věci prostě musím překonat. Například jsem si taky myslela, že moje podnikání Svoboda v pořádku mnohem dříve budu mít třeba celý svůj online program a já nevím, co všechno. Ale jsem ráda, že poslouchám svoje pocity a pro mě teďkom víceméně plány jsou odhady. Takže já teďkom hodnotím věci opravdu hlavně podle pocitu.
A vlastně samozřejmě používám i k tomu nástroj jako týdenní zhodnocení, měsíční zhodnocení anebo roční zhodnocení, které jsem zpracovala vlastně jak v mém e-booku Jak se zbavit chaosu, tak i v diáři úspěchu, který jsem vydala společně s Andym Vincentem. A tam je návod nejenom ohledně čísel, ale jak právě uzavřít celý týden. Jak si uklidit na počítači, na stole, jak uzavírat nejrůznější věci. A to jak tedy na týdenní bázi, měsíční, tak i roční. Takže záleží hodně, když to tak jako řeknu, v jaké aktuální situaci jsme, jak moc hodnocení a jak podrobného potřebujeme a vlastně ušít si ho na míru. To je vlastně to, co já tak nějak pokládám za důležité, že nemusíme dělat přesně to, co nám kdo říká, ale vybrat si z toho to své a udělat si vlastně opravdu hodnocení, které nám dává to, co my potřebujeme, což si myslím, že je důležité. Takže tolik k tomu. A hlavně mám tam tedy ten pocit. A zároveň ještě jenom dodám, že hodnocení cítím, že je hodně důležité, protože od malička jsme hodnoceni a vlastně výsledky, porovnávání a tak dále. A myslím si, že takový jako vrchol toho umění je opravdu hodnotit se sám se sebou, nesrovnávat se s ostatními, ale dát si sám sobě to vysvědčení, že pro nás není až tak důležité, co o nás říkají ti druzí a co bychom měli dosáhnout a popřípadě naši rodiče nebo i mentoři nebo já nevím co myslí, že bychom měli zvládnout, ale jako opravdu to dávat sám za sebe a opět jsem u toho pocitu, protože to mám pocit, že je ta nejlepší zpětná vazba. Takže když se v tom cítím dobře, tak to je pro mě úplně to nejvíc. Můžu něco doplnit ve stručnosti? Nebo co mě k tomu napadlo? Mě tam napadlo jednoduše, pokud jste si dali cíl a nesplnili jste ho v tomhletom roce. To totiž je jako typický a děje se to drtivý většině lidí. Jednoduše z jednoduchého důvodu. Jako máme přehnané očekávání o tom, co zvládneme za rok. Jo? Prostě za rok se nedá zvládnout zpravidla tolik věcí, jako si myslíme. Máme naopak velmi podhodnocené očekávání, co zvládneme za 5 až 10 let. To znamená, nedějte si nic z toho, pokud jste nezvládli prostě za rok tolik, kolik jste zvládnout chtěli. To je ohledně těch plánů. Protože mě se ještě snad nikdy v žádném roce v životě nepodařilo zvládnout za rok jako víc, než bych chtěl třeba. Jakože vždycky je to míň. Možná jsem měl párkrát, možná tak jeden rok v životě, kdy jsem jako zvládnul to, co jsem chtěl. Ale nikdy jsem nezvládl jako tak jako násobně víc. Ale po několika letech je to pak obrovský skok, takže opravdu se v tom uvolnit a soustředěně konzistentně na něčem pracovat je mnohem jako silnější, než se snažit něco zvládnout za rok a na konci roku být demotivovaný a otrávený, že jsem to nedokázal a vlastně do nového roku vstupovat s minimem energie, protože mi to zase nevyjde. To znamená, tak úplně bych to nedělal a opravdu uvidíte, kde budete za 3, 5, 10 let, pokud vytrváte v čemkoliv, co děláte a budete hledat nové cesty a zlepšovat se. Jestli můžu doplnit jenom, super Pavle, jenom chci doplnit, že přesně já jsem si uvědomila, že prožitek je pro mě to nejdůležitější. Že ne ten výsledek, ale to, jak jsem si tu cestu užila. A to je přesně, co cítím a vlastně objevuju celý tento rok. Uvolnit se, netlačit na ty výsledky a ano, mohla bych mít, já nevím co všechno, ale vlastně úplně jsem přehodnotila, že to, co je pro mě skutečně důležité a zpětná vazba, je to, že jsem si to skutečně užila. Objevuji nový rozměr slova užívat si, nejenom si očeknout mám hotovo, ale skutečně se do toho ponořit a celý ten proces si užít prostě ze vším všudy a vlastně potom cítím, že potřebuju méně věcí, méně výsledků a jsem mnohem více teď a tady. To je krásné, děkuji Ani za úžasné doplnění. Dáme slovo i Mílovi. Jak se posouváš díky sebereflexi ty sám, Mílo? Tak já se svojí ocelovostí pracuju na čtvrtletky, takže já svůj plán mám dynamický, to znamená, nedělám si plány na rok, ale mám takovou nějakou dlouhodobější vizi, kterou takový mám někde na horizontu před sebou a k tomu dělám postupný kroky. Takže já si to vyhodnocuji vlastně 4x do roka, a jednou za rok se snažím takový to uzavřít a opravdu z toho vyeliminovat to, co jsem se opravdu hodně odklonil od té vize, co má smysl, nemá smysl. Tam se snažím v poslední době zapojovat i ten cit, jak říkala Hanka, že některé věci mi nemusí dávat z toho plánovacího hlediska takový smysl, ale když je cítím, že jsou v pořádku, tak je udržuju. Udržuju je a třeba přeskupím zdroje. Když mám nějaký projekt, který vydělává víc, tak jsem schopen dotovat projekt, který mi třeba tak nevydělává, ale vidím v něm tu hodnotu
v tom smyslu, kterou dává ostatním. Takže tohle z toho já si rekapituluji na konci roku. Děkuji moc. Mílo, ty jste zmínil dvě slova, která mě zaujaly. A první je ocelovostí. Vysvětli možná divákům, co znamená ocelovost v tom případě. Já, když jsem si dělal vlastně dynamiku bohatství, tak já jsem tam lord. V podstatě to je taková ta zimní energie, taková ta ocelová, ten rytmus, řád, pořádek. To jsou ty hodnoty, které vlastně jsou mojí hnací silou, kterou já dokážu vnést do toho podnikání a i do spolupráce. Takže dokážu dbát na to, jestli jsou všechny výkonnostní parametry v pořádku, dokážu sledovat, jestli všechno odsejpá, tak jak má, když se nedržou plány, tak dokážu být velice nervózní, když se často mění plány, dokážu být velice nervózní a vzteklej. To jsou zase ty stejné stránky tohle z toho jakoby profilu nebo typu osobnosti. A učím se tak nějak víc v tom plout, ulevit z té ocelovosti, použít ji opravdu tam, kde má smysl. A když se něco naplánuje, až úplně přesně do puntíku, jsem byl schopen plánovat 5 letky na 10 let dopředu. A tak, jak říká Pavel, nedokáže se to úplně tak přesně odhadnout. Za ten rok se přeceňujeme a během těch 3 až 5 let tam to zase podstřelíme. Takže já jsem si udělal takový jakoby kratší iterační cykly, kde jakoby mám ten řád, mám v tom ten pořádek, dokážu to plánovat, ale zase je to dostatečně operativní, abych během toho roku dokázal přeskupit a zacílit tu svoji pozornost na ty věci, které zrovna teď dávají největší smysl. Děkuji moc, Milo. A druhé slovo, které mě tam zazvonilo v uších, asi myslím, že se bude líbit i divákům, je vize. Ty jsi zmínil vizi, že nějakou máš. A jakým způsobem pracuješ s vizí, vzhledem ke svým dalším cílům? Tak vize je pro mě to, kde bych se chtěl vidět já za 10-15 let. To je jakoby ten horizont, kde jakoby cítím to svoje místo. Ta vize se víceméně nějak tříbí, upřesňuje, ale víceméně směřuje k tomu předávání těch zkušeností a znalostí jakým tím efektivním způsobem, aby si de facto každý člověk dokázal teď v tomhle prostředí, toho online v podstatě získat nějakou svoji svobodu. A naučil se to používat sám za sebe, aby se stal nezávislý. Takže to je moje jakoby dlouhodobá vize a mění se ty prostředky, jakými jsem vlastně k tomu došel. Takže začal jsem osobníma konzultacemi, po co jsem byl vyhledávaný. Když jsem to samozřejmě dělal za ty lidi, to jsem myslel, že je super, ale že to stojí spoustu mýho času. Pak jsem mi to začal učit. Začal jsem mi to učit osobně, jeden na jednoho, potom ve skupinách. A teď v podstatě jsem zjistil tu cestu vytvořit ten návod a ten zpřístupnit širšímu množství lidí, protože tam to šetří ten můj čas. Děkuju, Mílo. Mimochodem návody, které Míla zmiňuje, jsou právě návody v členské sekci klubu Plac na svou existenci. A co ty, Pavle, máš nějakou svou vizi, ke které směřuješ? Jo, moje vize zůstává prakticky dlouhodobě, nebo už pár let stejná, a to vlastně pomáhat druhým lidem, začínajícím ale i pokročilejším podnikatelům, kteří se třeba úplně neorientují v tom online prostředí a online marketingu. Prostě předávat svoje know-how, předávat svoje vědomosti dalším lidem, pomáhat jim na osobní úrovni i právě ty elektronické úrovni skrze internet a vlastně zažít to, co mně se povedlo za poslední roky zažít. Prostě si vybudovat biznis, který je nezávislý na místě a čase práce, který funguje skvěle, který pomáhá dalším lidem, a to v různých oblastech života, samozřejmě podle toho, v čem podniká ten dotyčný. Ale proto jsem vytvořil vlastně celý ten projekt a hnutí Placem za svou existenci. A myslím si, že na tom pracujeme dobře a usilovně v mentoring klubu. Zeptám se možná vás, co sledujete, nikoliv na vize, ale protože tu máme tu diskuzi, tak aby jsme ji taky trošku využili, tak mě napadlo zeptat se, jaký je váš největší úspěch za rok 2018. Co vnímáte osobně jako svůj největší úspěch? Schválně, jsem na to zvědavej. Nemusíte psát dlouhý romány, napište prostě jednu větu nebo jedno slovo, ale jaký největší úspěch nebo pokrok cítíte, že jste v roce 2018 udělali? Úspěch nebo pokrok pro vás osobně, nemusí to být nic, za co vás uznává celý svět, ale pro vás osobně, co je ten největší úspěch nebo pokrok, který jste dokázali
v roce 2018. Napište, jsme zvědaví. Děkuji moc, Pavle, si tuhle tu otázku připisuji do otázek, které vám za chvilku dám. Ale předtím se čtetám Hanky. Hani, co je tvoje vize? Co tebe táhne z postele a pro co vlastně pracuješ? Moje vize je pořád stejná, což jsem jako ráda. Akorát v ní hledám nejrůznější cestičky, jak ji naplňovat. A to je život víceméně v souladu s přírodou na našem rodovém statku a odtaď vlastně ukazovat lidem, jak můžou žít v klidu, v pohodě a harmonii. A hlavně nemusí odolávat tomu tlaku, který kolem nás je na výsledky a materialismus a všechny tyto věci. A hlavně ten pocit toho přehlcení a zahlcení. Takže moje vize je tady právě z té přírody vytvořit tady vzdělávací prostě systém a zároveň i zázemí pro to vzdělávání. A vlastně ten klid a tu pohodu šířit skrze systémy, které jsem na cestě a při zkušenostech mého života prostě pozbírala. A tak pomalu a jistě tvořím svobodu v pořádku, a kdy přesně netlačím na to, abych měla rychle ty věci, ale tu cestu si užívala. Měla opravdu dost času, když se vrátím z konzultací, tak právě do přírody a ten klid a to, co říkám, a tak hlavně sama žít. Takže moje vize je být tím vzorem a tou inspirací a hlavně, abych to, co říkám, tak hlavně, abych žila. To je pro mě to nejdůležitější, protože často jsem potom zklamaná, když někoho sleduju a podobně a vlastně poznám ho třeba i osobně a cítím, že úplně nežije to, co říká. Takže pro mě to největší vize je být vlastně sama sebou a hlavně žít to, co říkám. Takže to je úplně, bych řekla, top, jako moje vize. A prostě příroda je pro mě naprostá a obrovská inspirace, takže asi takhle, Peti. Moje vize je široká a prostě následuji krok za krokem a jsem šťastná, že jsme se s Pavlem propojili tento rok, protože vlastně mám pocit, že jsme tak jako na sebe tak trošku čekali. Komunitu lidí, kteří tam mají na prvním místě v srdce. A mají tam prostě jednoduchost, radost z toho života a kdy tam ty výsledky jsou samozřejmě důležité, ale na prvním místě je právě ten pocit a komunita, naladění, přátelství a podpora. Takže to jsem opravdu šťastná, úplně tím, jak to říkám, tak se jenom vzpomínám, jak jsme se v černu s Pavlem propojili, jak mě oslovil. A prostě pořád tomu tak nějak trošku nevěřím, a jsem jako Alenka v říši divů, ale jenom cítím, že to je vlastně jenom zapadá do té mojí vize. A takže jsem šťastná, že i Pavel u nás v létě byl na statku, sám zažil, jak prostě žijeme. A jsem šťastná, že právě nehodnotím, že něco tady nemáme krásné, luxusní, hned hotové, ale že přesně jdu krok za krokem a užívám si to a je vlastně úplně jedno, jaký je aktuální stav. Takže asi tak. To se úplně jasně poslouchá. Já si myslím, že každý by měl žít tak, aby byl co nejvíc sám sebou a cítil se v tom dobře. Ano. A Míla už svoji vizi zmiňoval, tak si myslím, že je na řadě ta otázka, kterou dal Pavel našim účastníkům, a to je, co byl tvůj největší úspěch v tomto roce. Rok už se blíží ke konci, takže to můžeme krásně zrekapitulovat a Pavle si na řadě. Tak, to je těžká otázka, jsem si vymyslel sám na sebe dost těžkou otázku, protože si myslím, že ty úspěchy jsou minimálně dva. Za prvý si myslím, že jsme posunuli celý projekt Placen za svou existenci zase dopředu, že kromě Míly, s kterým už jsem pracoval dlouhodobě předtím, už v roce 2017 jsem vlastně navázal spolupráci s Hankou, s Petrem a cítím, že to dostalo ještě úplně novou, lepší dynamiku. A na podzim to bylo krásně ještě potvrzeno tou knížkou Z nuly na milion, kterou jsem vlastně dopsal, vydal v tomto roce, bylo to dřina. Dal jsem tam jako krásně shrnutý celý to know-how, na kterém jsem pracoval za poslední roky, vlastně, musím říct, za posledních 5 let. A mám obrovskou radost těch ohlasů, prostě víc než 4000 knih už je mezi vámi. A je to úžasné, takže to jsou dvě věci. Za prvý to, jak se vyvíjí projekt Placen za svou existenci, že si myslím, že máme úžasný tým v tuhle chvíli, kde každý z nás dokáže předávat jen věci a za druhý ta kniha, protože tu jsem si přál napsat prostě dlouhý roky a konečně se to povedlo do zdárného konce a já z toho mám skvělej pocit, protože jako vidím, že pomáhá, vidím, že slouží a z toho, co píšete o ní, tak mám z toho neskutečnou radost. Pokud knihu chcete, můžete mrknout na placenzaexistenci.cz/kniha, můžete si ji
objednat, i když tištěnou verzi už vám nestihneme teď dodat do Vánoc, to říkám na rovinu, to by jsme museli být supermani, ale takže asi tak, to jsou za mě jako dva velký úspěchy. Děkuju moc, Pavle. Myslím, že řada z vás, kteří už máte knihu, klidně nám to napíšte do komentářů. Mám knihu, nemám knihu, líbí se mi kniha. Tak nám psala už třeba do Deníku úspěchů nebo kamkoliv jinam. A mimochodem knihu jsem četl, je fakt úžasná. Byli ty, že jsi napsal sám pro mnou. A Hani, co ty a tvůj největší úspěch v tomto roce? Můj největší úspěch v tomto roce je, že cítím klid. A kdo mě sleduje, tak ví možná můj příběh s pískáním v uších, který myslím, že v létě přišel, když jsem skočila z 5 metrů do vody, tak mi začalo pískat prostě v uších, se mi dostala voda a obrovský tlak. Tak mojím úspěchem je to, že už mi skoro nepíská v uších a vlastně cítím, jak jsem se uvolnila. A cítím, že jsem tím, že jsem přestala být ředitelka, vlastně tento rok je můj první rok, kdy jsem nebyla manažerka ani ředitelka, což si tím, že i hodně pomohlo k mému uvolnění, kdy považuji za úspěch, že jsem zodpovědná jenom sama za sebe. A, takže to je něco, kdy objevuju svět, kdy vlastně tvořím všechny věci, co jsem se naučila, tak vlastně předávám světu a hlavně už tam nejsem nervózní. Že webináře pro mě minulý rok byla neskutečná výzva, prostě psaní blogů a všechny tady ty věci, tak to bylo prostě minulý rok taková jako příprava na to, abych se letos mohla uvolnit. A úplně cítím, jak jsem prostě pustila všechny věci, které jsem držela a nemusela jsem je ani držet. A můj muž mi říkal už dávno, nemusíš být v mojí firmě, jenom budu rád, když mi budeš dávat zpětnou vazbu a tak. Tak se mi to vlastně podařilo a jsem šťastná, že i ve spolupráci s Pavlem. I když jsem myslela, že budu něco řídit, tak vlastně neřídím. Takže to cítím, že jsem úplně nejvíc šťastná a za to, že teď jenom ty zkušenosti a se snažím co nejlépe zpracovat a předávat právě hlavně tedy členům klubu Placen za svou existenci. Jak jsem ty věci dělala, jak ty věci fungovaly, kdy miluju, když týmy fungují bez příběhů, bez domněnek a efektivně a jednoduše. Takže to bych řekla, že můj největší úspěch. A že jsem se uvolnila a cítím se hodně takové jako ženské energie a hlavně mám dostatek času na šlofíka. To znamená, že stávám bez budíku a opravdu celé dopoledne mám pro sebe, pro svoje rituály a trvalo to. A tento klid vlastně bych přála úplně všem, aby žili takový harmonogram dne, který zrovna potřebují. A to je asi úplně to nejvíc. Takže když to shrnu, tak je super, že se cítím v klidu a mám dost času na šlofíka. Děkuju moc, Hani. A mimochodem, takovéhle fungování přejeme všem, právě proto jsme udělali klub Pace svou existenci, kterého je Pavel tvůrcem. A pak, když ještě nejste v klubu, tak se podívejte na Pace svou existenci, jmenu Trial, a za mimořádných podmínek můžete do klubu vstoupit. A pokud se vám naše vysílání líbí, lajkujte, sdílejte, ať se o nás dozví co nejvíce lidí. A už je na řadě Míla a poprosím i Mílo tebe odpovědět na otázku, co byl tvůj největší úspěch v tomto roce? Můj největším úspěchem je v podstatě to, že mám víc času na tvoření tréninku, protože mi odpadla spousta konzultací, které vlastně jsem opakoval zbytečně pořád stále a stejné věci, tím, že jsem je přesměloval do klubu. Tady v podstatě ty lidi tam můžu poslat za korunu a paradoxně tím získám víc času na tvorbu nových tréninků a třeba i řízení projektů. Takže mým dalším úspěchem je letos, jsem spolu podílel na 3 dalších projektech, které jsou úspěšně teď před finišem, takže tam jsem dokázal tu ocelovost do toho time managementu a do toho řízení toho projektu vložit, takže tam mám z toho fakt dobrý pocit. To moc rád slyším, to je krásné, já se přiznám, že jsem taky větší za to, že jsem součástí klubu, protože to je jeden z mých splněných snů. Jsem a od doby, co jsem pracoval s Davidem Kiršem, sněl o tom, že budu budovat a pracovat s nějakou komunitou a dlouho nějaká nepřicházela, i přesto jsem v řadě lidem osobních v rozvoji pomáhal komunity budovat. A teď najednou z ničeho nic. Je tady komunita, která nejen hovoří jazykem, kterému rozumím, ale zároveň jí můžu to předat ze svého života a ze svých zkušeností. Další otázka, která je na snadě, je, jak vlastně efektivně vyhodnotit ty pokroky během roku. Ty jsi nějaké zmiňovala, Hani, máš nějaké další typy, kromě tvého diáře,
pro posluchače, které by třeba mohli použít hned teď, na to, aby si vyhodnotili nějakou část ze svého života, případně toho roku? Já si myslím, že je důležité, zbytečně se v tom jako úplně není mrat, pokud to nepotřebujeme. A že stačí možná i teď hned po tom vysílání si odpovědět na tady ty otázky. Já opravdu myslím, že úplně stačí se zamyslet a teď hned z fleku, kdybych se vás zeptala, tak jak jste se cítili v minulém roce? A jenom když se jako zavřete oči a představíte si, jaký vlastně je převládající pocit z toho roku, tak máte víceméně hned odpověď. A myslím, že by to možná i stačilo. Každopádně potom by šla více do hloubky, tak já si vždycky říkám tři základní jako esence toho roku. Takže buď tři slova nebo tři nějaké větičky, takže třeba pro mě to je přerod. A potom je to uvolnění a klid. To je něco, co jsem si vymyslela teďkom a těsně před vysíláním. Opravdu jsem nad tím dlouho nedumala, takže prostě tři slova nebo tři věci, které jsou esencí toho roku. A pak by šla po jednotlivých oblastech. A to je první já sama k sobě. Jak jsem se cítila sama se sebou a třeba i s osobním rozvojem. Další oblast je potom domov. Jak jsem se cítila s partnerem a jak jsem se vlastně cítila vůbec v našem vztahu a vůbec i v domácnosti. Další oblast jsou lidé. Kolegové, přátelé, rodina. Pořád pracuji jenom s pocitem. Nemusím si dělat žádné prostě tabulky a nějaké výsledky, kolik jsme měli setkání. Ono totiž někdy stačí jedno velmi intenzivní i třeba pár hodinové setkání, na které nezapomenete. Pokud bylo vědomé, pokud bylo bez mobilu a bylo naprosto přítomné, autentické a naslouchající, tak vás mohlo vyživit klidně na celé dva roky. Já se takhle inspiruji Indiány, kteří přesně vždycky skončí a v tom příběhu s danou osobou tam, kde prostě navážu tam, kde skončili. A takhle to mám i s mojí kamarádkou. Že my se setkáme tak jenom dvakrát, třikrát do roka a vždycky, co jsme se říkali naposled. A teď povídáme další dvě, tři hodiny o tom, co se nám stalo a nemusíme si vypisovat na Facebooku, nemusíme si vůbec psát a je to prostě úplně úžasné. Tak to je jenom tip, ještě takový odbočka, co se týká lidí. No a potom práci. Jak jsem se cítila v práci? Když jsem pracovala, když jsem, jaké výsledky jsem dosáhla, jaký z toho mám pocit. No a poslední mám finance. Jsem spokojená sama se sebou a s tím, kolik mám financí, mám tolik bezpečí a jistoty. Takže to jsou vlastně oblasti, které já si takto hodnotím. No a potom, abych s tím i něco udělala, tak mám takový rituál, kdy vlastně cítím jako obrovskou vděčnost za to, co jsem mohla prožít. A vlastně tak nějak jako poděkuju za všechny ty věci. A pokud jsou tam nepříjemné pocity, tak já si je přepisuju a říkám si, že to byl trénink. Že to byly věci, které vlastně mě posunuly a vlastně jsem velmi vděčná za to, že se mi staly. Ať to bylo něco nepříjemného, ať to bylo něco, co bolelo, tak prostě cítím tam velkou vděčnost. A nově tam mám ještě i velkou vděčnost za všechny zážitky radosti. Protože častokrát my máme pocit, nebo to je moje velké uvědomění teď na konci roku, že jsem měla pocit, že rostu a můžu hodnotit jenom jako skrze ty velké výzvy, skrze tu bolest. A já cítím, že se chci příští rok a moje vize na příští rok je, že se chci učit skrze radost. Skrze radost a potěšení a že rozhodně to nemusí bolet, ten náš růst a že prostě užívat si ten život. No a potom je to přesně, že co bych dělala jinak. Když se na to všechno podívám a zhodnotím si to, že tak trošku i plánování na příští rok, tak jenom si řeknu, tak co bych chtěla jinak, když jsem se v tom necítila dobře. A hlavně teda, co mě to naučilo. Takže tolik jenom krátký návod, jak si udělat zhodnocení. A pokud chcete více do hloubky, tak jak jsem říkala, diář, nebo je nejrůznějších zhodnocení na internetu velká spousta. Ale myslím si, že opět zpátky jsem u té esence, jak se cítím, co mě to naučilo, co chci dělat jinak. Tyto tři základní otázky jsem si teda na jakékoliv oblasti vašeho života. A potom, pokud chcete to podpořit čísly, tak klidně, kolik jsem prodala věcí, kolik jsem prodala seminářů, kolik jsem měla konzultací. Teď jsem si například spočítala, že jsem měla 39 dní konzultací. Příští rok chci méně a o to víc chci udělat tréninku. Baví mě to, ale cítím, že přesně jak Míla říkal, takže cítím, že jsem potřebovala tu zkušenost, ale chci to zase trošku změnit. A ty čísla mi teprve ukážu, to bylo konzultací. Takže zapojit i ty čísla. Takže tolik k mému hodnocení. Mám tam hodně pocity, ale jak jsem říkala už v úvodu, já to na nich mám postaveno a je to pro mě ten nejlepší prostě kompas a měřák. Takže tolik. Mně to přijde super a klidně to zase ještě doplním pohledem číselným, protože mně se to líbí, co krásně doplňuje prolíná, to je pecka. Já to dám pohledem na ty čísla a vlastně na tu vysloveně online strategii a online podnikání. Dám konkrétně prostě pro online podnikatele, jak si zhodnotíš podnikání prostě za možná za 15-20 minut. Jako fakt si vzít si papír, A4, udělat se tam sloupečky
a kouknout se, jaký hlavní projekty jsem dělal, nebo fakt si projet, možná si k tomu otevřít FAPy, nebo si k tomu otevřít Smart Emailing, kde projedete kampaně, abyste si vzpomněli, co jste to vlastně dělali a říct si, co jsem dělal v lednu, co jsem dělal v únoru a také si projet a vypsat si pod sebe ty projektíky, projekty, prostě akce, do kterých jsem šel a který jsem dělal a pak se kouknout prostě, jaká mi přinesla výsledky a jaká ne. A klidně to dát na škále od 1 do 10. Jo, 10 prostě úplně top výsledky, 1 stálo to prostě za prd, byla to ztráta času. A jaký mi to z dlouhodobého hlediska nebo z toho krátkodobého, jak prostě cítím, že mi to přineslo ty výsledky. Klidně si dohledat ty čísla, spočítat si to a vlastně vypadnou projekty, které byly extrémně úspěšné, kterým, nebo pak ještě vedle můžeme udělat druhý sloupeček, kolik mě to stálo času. Takže budeme mít, jaký výsledky mi to přineslo od 1 do 10 a druhý, kolik mě to stálo energie a času od 1 do 10. A mezi tím najdeme ty věci a klidně, jak jsem se u toho cítil, nebo jak mě to bavilo. A mám třikrát jsem sloupečky a najdeme přesně ty věci, které mě bavily, přinesly mi maximálně výsledků a zároveň mi dávaly energie. Energie. A to jsou ty věci, které musím dělat častěji, které musím opakovat častěji, protože to je pravidlo 80 na 20. Dělat často to, co funguje a neopakovat věci, které nefungují. A vlastně výrazně zefektivnit to svoje podnikání tímhle tím způsobem. Takže takovýhle papír bych každému doporučil si prostě načrtnout. Projekty, na kterých jsem pracoval, klidně mini projektíky, to záleží na vás, jak moc podrobně to uděláte. Jestli z paměti prostě vezmete největší projekty, nebo si to podle něčeho projedete a napíšete si jich prostě 10, 20, 30, je to jedno. A pak prostě, jak mi to přineslo výsledky, kolik mě dostalo časové energie a jak jsem se cítil, když jsem dělal tenhle ten projekt. Všechno od 1 do 10 na škále a pak můžete to číslo sečíst, ty tři sloupečky. Jo? A ty, co budou mít největší čísla, prostě výsledky, čas, energii a pocit, tak to jsou ty nejlepší projekty, které prostě rozhodně zopakovat, možná v nějaký variaci, možná úplně stejně i v příštím roce. Praktický, jednoduchý a efektivní. Nádhera, Pavle, krásně si doplnil Hanku. Mílo, máš tu ještě ty co dodat? Tak Pavel zmiňoval to, podívat se na ten projekt z těch více úhlů. Jo? To je i to, co dělám já, že jenom kolik mi to stálo času, ale taky kolik mi to přineslo peněz, ale taky, jak jsem se u toho cítil a taky to, jaká je tam ta rentabilita z pohledu toho množství času na ten výkon. Podívat se na to i z tohohle, z toho úhlu pohledu, protože kolikrát dělám spoustu věcí, které mě jako fakt baví, ale nemám z nich ten přínos. A tady zjistím, že když udělám víckrát zopakuju ty věci, které mě sice až tak tolik nebaví, ale mám z nich větší přínos, tak spotřebuji méně času a pak můžu dělat to, co mě baví. Třeba i zbytek a větší část toho roku. Jo? V podstatě už se jenom bavím na těch projektech. Jo? Ale tu první část toho roku si zopakuju ty věci, které mě naplňovaly, ty, které mi přinášejí největší zisk, dokážou mě de facto uživit na celý ten rok a pak už se můžu zabývat tím, co mě fakt baví. Většina lidí to má opačně. Většina lidí to dělá tak, že nejdřív dělá jako to, co je baví a na konci roku začnou honit ty výsledky. A to je ten důvod těch stresů, když se podíváte dneska všude kolem sebe, jak se dohání ty projekty. Často nesmyslně a spousta těch projektů vlastně nemá smysl, jenom je na tom závislý nějaký další hodnotení někoho, že řekl, že prostě skončí 31.12. A protože si chceš jít dovolenou, tak nemůžeš, protože musíš to dělat do konce roku. Ale jsou vyšťavený, zůstávají v práci přes čas a dělají to proč. Myslím, že si vezmu vaše celé hodnocení a udělám si ho hned po tom, co skončíme. Vlastně ne. Po tom, co skončíme, milí přátelé, pokračujeme v členské sekci klubu Plac za svou existenci s online mentoringem. A pokud jste členy, tak tam můžete být s námi a nechat si zhodnotit své projekty. A pokud členy nejste, tak jděte na stránku Plac za svou existenci /trial a členy se můžete okamžitě stát za pouhou 1 korunu. Já to doplním. Ano. Doplním to tím, co vlastně je online mentoring. Pro ty, kteří jste nikdy nebyli v mentoring klubu Placem za svou existenci, je to vlastně živý vysílání, který jednou za 30 dnů děláme právě v klubu. Jsme tam takhle my 4 mentoři a několik desítek členů klubu, který se připojí živě prostě na ten termín. V klubu je několik stovek lidí a několik desítek většinou je jako online na tom mentoringu v tu chvíli. A to znamená, je tam spoustu prostoru,
aby jsme vám dávali konkrétní zpětné vazby na vaše podnikání. V čem se to liší od vysílání tady? Jednoduše v tom, že vy se můžete ptát, vy můžete poslat prostě web zhodnocení a my vysloveně ho nazdílíme na obrázovce a dáváme zpětnou vazbu přímo na vaše podnikání. Vysoce konkrétní zpětnou vazbu, prostě jako kdybychom si prostě sedli na Skype a probírali jsme vaše podnikání, tak něco velmi podobného. Vlastně je tam chat, vy neustále můžete psát, můžete pokládat doplňující otázky a většinou prostě jsme tam 2 až 3 hodinky, kdy si povídáme o vašich biznesech, o vašem podnikání, o tom, co vy řešíte prostě v rámci vašeho online biznesu, vašeho konzultačního biznesu a tak dále. To znamená, je to velmi osobní a přímá zpětná vazba na vaše projekty, na to, co vy podnikání řešíte. A pokud možná zbytečně o tom povídat, možná to pojďte rovnou začít, protože začínáme od 20 hodin dneska. Vysíláme živě a když se přihlásíte, když se aktivujete vlastně tu 30-denní verzi klubu za 1 korunu, tak dostanete přístup nejenom k celý knihovně, víc než 70 tréninků na různé věci online podnikání, ale i time managementu, produktivity. Ale získáte právě i přístup k těmhletěm online mentoringům, zvýhodněný přístupy na živý setkávání komunity, který probíhají každý měsíc a spoustu dalšího. První měsíc, celý měsíc vlastně plnou verzi všeho toho, co jsem říkal, jenom za 1 korunu. To znamená, můžete si odníst maximum a pak bude na vás, jestli v klubu zůstanete a budete dál s námi pokračovat, nebo si řeknete, tohle není pro mě. Ale můžu říct, že pravděpodobně si řeknete, že to je pro vás, protože jako děláme maximum a snažíme se tu podporu dávat ze všech stran, ať už osobní podporou, nebo právě těma živýma setkáváníma, tréninkama, online mentoringem, kde dáváme přesnou zpětnou vazbu a tak dále. Takže to jsem jenom chtěl shrnout, co je vlastně ten mentoring klub a co je samotný online mentoring, který začíná už dnes ve 20.00 a když teď půjdete na placenzaexistence.cz/trial, tak úplně v pohodě stíháte vyplnit tu přihlášku, zaplatit nám 1 korunu a připojit se od 20 hodin k nám, protože přístupový údaje vám přijdou okamžitě po zaplacení té 1 koruny a máte tam prostě tréninky v hodnotě 10 000 korun, ale hlavně ten odkaz na připojení do našeho živého vysílání, který bude startovat od 8 hodin. Tak, řekl jsem to všechno. Já myslel, že docela dost z toho řekl. Já ještě doplním takový bonus, který se děje často členům. Nachází tam nové partnerství pro biznis, případně přátelství pro život v rámci té komunity, protože najednou jsou mezi lidma, kteří jsou stejně smýšlející a podobně naladění. Tak pokud chcete žít nebo trávit čas mezi lidmi, kteří jsou podobně jako vy, smýšlet jako oni a inspirovat se nimi, pojďte k nám do klubu. A vzhledem k tomu, že už se blížíme ke konci, tak jenom se zeptám do pléna, máte co k tématu ještě dodat? Užijte si Vánoce, užijte si svátky, udělejte to jako období, kdy opravdu máte klid na to ohlédnutí se, na zamyšlení nad tím, co opravdu cítíte, co opravdu chcete, na co se chcete zaměřit v příštím roce a nebo jenom tak odpočívat a nedělat nic. I to je v pořádku, prostě nad něčem nepřemýšlet a na chvíli vypnout. Takže tolik za mě a my se půjdeme připravovat na ten online mentoring. O to jsme. Děkuju, to byl Pavel Říha, autor klubu Platte svou existenci. Hani, co pak ty? Já bych možná takovou jako otázku, kterou teď se hodně pokládám, a to je, co mi stačí. Takže to je něco, s čím teď hodně jsem. Při definování nebo i zhodnocení mých cílů, tak poohlednout se, jestli ty cíle skutečně dělám kvůli sebe, anebo kvůli toho, abych ještě někomu něco dokázala. A je to v pořádku, jak jsem říkala, i v průběhu tohoto vysílání, tak my zhodnocení potřebujeme proto, protože jsme od začátku, co jsme se narodili, neustále měření, hodnocení a tak dále. Ale že opravdu, co nám stačí a jestli to děláme skutečně to, co chceme, tak jestli to děláme kvůli sebe. Takže to je něco, co bych přála všem, aby jsme věděli, co nám stačí a dopřáli si opravdu ten klid,
a možná po kterém toužíme, nebo to štěstí, a nalezli ho v těch obyčejných věcech, ne v materialismu, ne ve velkých obratech, což bych každému přála, ale mít na prvním místě ty obyčejné věci a o to více potom užívat i ty velké úspěchy, které nám přijdou. Takže to je moje přání a přeju tady klidné a pohodové nejenom svátky, ale každý jeden den. Děkuji moc, to byla Hanka Tračáková. A Mílo, co pak od tebe? Jasný svátky a žádný zmatky. To bylo romantické. To byl Míla Látal, mentor klubu Placen svou existenci. Zdraví vás Petr Popek a těším se na vás ve čtvrtek 18.30 opět online s novým tématem. Krásný večer. Krásný večer. Ahoj. Členství v klubu mi přineslo to, že mám knihovnu, kde můžu si najít trénink, který potřebuju, kdy ho potřebuju. Jak jsem říkal, jsem na začátku, takže spíš teďka jsem těch strategií a co vůbec chci. Ale je tam pro mě důležité to, že se můžu nakouknout dopředu a podívat se tak, jako co mě ještě čeká. Takže je taková vize, co ještě mám před sebou. Je to takový výborný nástroj na to, jak se podívat jako trošku do budoucnosti. Okénko do budoucnosti. Klub bych doporučil asi lidem, kteří chtějí vzít život do svých vlastních rukou, kteří hledají svobodu, protože podnikání a online podnikání je o tom, že aspoň z mého pohledu je to o tom, že hledáme, jak naplnit svůj potenciál, jak předat to, co umím, a jak to dát třeba formou online, internetem, jak to dát najevo a samozřejmě, jak se z toho uživit. Členství mentoring klubu, je to úplně jasná věc. Cokoliv, co jsem hledal pro ten online svět, abych si mohl doplnit, udělat, to jsem tam našel. Jednotlivý kroky, jednotlivý návody, jak pro web, pro Facebook, pro jakoukoliv prezentaci v tom online světě, tak tam to je, tam to najdete. Klub můžu doporučit každému, kdo se chce prezentovat, kdo chce vystupovat, ať už na veřejnosti nebo v tom online světě a potřebuje nějakým způsobem to vidět, jak to má udělat. Členství v mentoring klubu mi přineslo dobrou orientaci v tom, jakým způsobem mám svoje online podnikání postavit, protože je to často prezentováno s takovým aha efektem, ale prakticky nikdo tu strukturu a podrobný návod nedává. Takže to je to, co si já odnáším. Ano, co mi přineslo to členství? Členství mi přineslo to, že mi otevřelo prostě oči a otevřelo nový obzory prostě toho, těch možností toho podnikání, protože mě v tom offline podnikání prostě už najednou přišlo, že není kam se moc vyvíjet, jo? Že to a to mi prostě ukázalo za prvý tím, jak v počítačích jsem taky zkostnatěl, jo, za ty roky, co v tom pracuji, tak jsem najednou nevěděl, jak si třeba udělat internetové stránky a takový, jo, a prostě měl jsem nějaký ITáky, který vždycky nastavoval, nic z toho nebylo a najednou jsem schopný si ty stránky udělat sám. Úplně bomba, jo. Druhá věc, což se hodí i do offline, jo, a souhlasím s tím, že prostě spousta těch metod obchodních, který tam Pavel učí o online, tak fungují i v tom běžném životě. Prostě, jo, když mluvím s klientem, se zákazníkem, jo, tak to funguje úplně stejně. Jo, a když se mi to jakoby propojuje, říkám jasně, no tak takhle se to musí dělat. Jo. A to jsou takové úžasné věci, které tam Pavel učí. Doporučil bych to úplně všem, protože i podnikatel, který nedělá online a který si to ani dokázal tu svoji práci představit, že by se dala dělat online, tak jde dělat. Jenom se to musí najít a musí tam přijít ten impuls a u mě přišel a myslím si, že už ty vize prostě mám, jak se to všechno bude vyvíjet a nechci říkat, že bude všechno super, haleluja, prostě na to já neslyším, ale já vidím, že ta vize je a že to půjde dál. A za to děkuju moc Pavlovi, protože bez toho klubu bych to asi k takovému poznání nepřišel. Členství mentoring klubu je naprosto neuvěřitelný zážitek. Z začátku jste naprosto zahlceni více než 70 tréninky, návody a doporučeními na ověřená technická programová řešení.
ale postupně tam začnete vidět cestu, kdy i mnozí členové této komunity vás vlastně dokáží oslovit a dokážou vám pomoct v individuálních věcech a dokážou vás potvrdit nebo ocenit. A to je ta velká motivace. Já sám jsem vlastně před 2 lety vstoupil do klubu a ani jsem se vlastně nechtěl účastnit těch diskuzí. A Pavel mě velmi superovým způsobem motivoval, abych se zapojil do deníku úspěchu. A díky tomu jsem tam vlastně začal komunikovat s lidmi a vidět odezvu, jako vlastně zažít to, že vám někdo fandí, že vás někdo bere, že vám vlastně někdo dává doporučení a tak dále z té komunity. Nejenom ti experti jako Pavel, Míla a tak dále, ale vlastně i ti ostatní lidé, ty ostatní členové, tak to je fantastická energie, to je vlastně fantastická podpora, kterou tam cítím a která mě opravdu inspirovala k tomu, i potom třeba se z mnoha, já jsem v minulém roce navštívil víc než 25 členů této komunity a vlastně jsem s nimi probíral koncepty jejich biznesu a dělal jsem takzvané schody hodnoty a tak dále a bylo to úplně úžasný zážitek ty lidi poznat osobně jejich projekty. Kluby doporučil všem těm, kdo se chtějí dozvědět něco nového, kdo chtějí zažít opravdu podnikání nového tisíciletí, kteří chtějí se dozvědět, jakým způsobem je možné vlastně pracovat z jakéhokoliv místa na zemi a transformovat své jedinečné dary a schopnosti do systému školení, do systému e-booků, do systému videí, které vlastně dokáží ostatním lidem pomoct tu jejich speciální vlastnost a schopnost využít pro sebe. To znamená, jak efektivně pomáhat tisícům ostatních lidí skrz to, že dokážete vaše jedinečné dary transformovat do digitální podoby a zpřístupnit ostatním lidem. Takže naprosto fantastické a naprosto zásadní pro tuto novou dobu. Jak jsem vstoupila do klubu, tak jsem měla hned od začátku takový pocit, jako když stojí pes v masně, slivíte, jo? Protože tam cítíte strašně moc jako chutí, lahůdek a vůní a jako ten pes by je chtěl sežrat všechny najednou a nevíte, kterou začít, jo? Takže takhle nějak jsem měla ten pocit v tom klubu a bylo mi jasný, že se musím uklidnit, aby to mělo pro mě přínos, musím se prostě hodit do klidu a začít prostě postupně jedno za druhým. Je to taková dieta v té masně, takový odříkání, ale je to tak asi ta nejlepší cesta. No. Klub je unikátní tou pestrostí a tím obsahem, který, jestli si myslíte, že je nabušený, tak to znásobte, a pak se možná začnete blížit k tomu, jak opravdu je nabušený.